je o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Rychlí číslo 860 linky R19. Dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem ve 20 hodin 24 minut přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 2. A byli rádi, že si jel tak? A jednou jsem vyžehlil i pravda, který jsem se nebyla. Já jsem jednou se střídala, kdo se chtěl mi zvolit.